Tak, chceme vám ukázat, jak se měří PES pro výrobu vesty na míru, Dock Protection. Ta vesta tomu pejskovi by měla sedět, měla by mu umožňovat pohyb, měla by být připravená pro to, aby ten pes to mohl samozřejmě pracovat. Tohle je plyšový pes, ten pracovat nebude. A tady máme živýho psa, který snad nám umožní se nechat měřit. Takže je dobrý, když vám toho pejska někdo přidrží, abyste mohli se soustředit na to, co máte. První se měří rozměr A, to je obvod krku. V oblasti pod čelistí, tam, kde vesta bude končit, v tomhle případě je to 38 cm. Druhý rozměr, který měříme, je obvod hrudníku. To je v tom nejširším místě psa, v podstatě za předníma běhama. V tomto případě je to 61 cm. Třetí rozměr, C-čko, je v oblasti slabin, kde se měří rozměr poslední obvodový a je to 49 cm. Teď jdeme na měření délek. První se měří rozměr D, to je za hlavou, tam, kde končí lebka, až po kohoutek. Vidíte, tady je to nějakých 13 cm. Z toho samého místa, kde jsme končili měření, od toho kohoutku, měříme délku hřbetní části, to je ta hřbetní délka psa. V tomhle případě je to nějakých 38 cm. Tak, boční rozměr psa, ten se měří od hrudní kosti, tady prostředek, je dobře hmatná, je to ten výstupek, od kterého měříme délku po boku psa dozadu, tam, kde by měla vesta končit. V tomhle případě je to 51 cm. Tak a jdeme na měření břišní části vesty. Je to vlastně délka vesty mezi předními a zadními běhy. Takže měříme od zadní hrany přední končetiny po přední hranu zadní končetiny. Přičem si tam necháváme trošku rezervu, aby tam byl prostě prostor pro pohyb toho psa. V tomhle případě je to někde odsud. Zhruba sem. Jo, takže do tohoto místa. Takže je to nějakých 22 cm. Pokud bychom měřili psa, tak tam se musí započítat ještě délka penisu, to je další rozměr, to je ten rozměr H. Měřím z toho samého místa a tady si představím, že je zhruba takovýto penis, takže měřím k jeho hrotu, v tomhle případě by to bylo 16 cm. Poslední rozměr, který měříme, je délka předhrudí, ta se měří od horní čelisti zase až do toho místa, kde jsem měřil rozměry G a H a měří se mezi předníma běhama. Takže najdu si to místo, kde by měla končit vesta, to je někde na krku, to je někde v tomhle místě a mezi předníma běhama protáhnu metr a měřím až do místa, kde končí ta zadní hrana předních končetin. Jo, je to tahle dílka. Je to tahle dílka, tak. A v případě této fenky je to nějakých 28 cm. Poslední rozměr, který nás zajímá, je šířka rozchodu psa, to znamená ten prostor mezi předníma běhama, podle který potřebujeme znát, aby jsme udělali správně šířku toho psa při přirozeném postoji. Měříme radši trošku míň, aby ta vesta tam toho pejska nezraňovala. V tomhle případě bych zvolil šířku zhruba 5 cm. Tak, to je všechno, vesta je změřena a pro pejska by mohla být hotová do 14 dnů.